tady vejíku. Už se tady vejíku. Pojďte, bere mi vejíku. Bere mi vejíku. Pojďte, bere mi vejíku. Pojďte, bere mi vejíku. Pojďte, pojďte, bere mi vejíku. Pojďte, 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 pojďte. Ale koukaj, Arinko, krmí mě z ruky. Jo? Koukaj, půjde mi do ruky. Koukaj, mě to zadná. Vidíš to, on si zadná z ruky. Tak to koukaj, jak mě zadná z ruky. Normálně mě zadná z ruky, kačko. Normálně mi zjelo z ruky. Všechno to vysalo, proč to? Vidíš to jiné? Všechno, dech tam nahoru, dech tam nahoru. Jde, dech tam nahoru, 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 nahoru. Dej tam nahoru nad hladinu, Arinko, nedávej to. Zarybudím to. Zdáte se to, nemůžete přijít.